Zdaré, zdravím. Tady můžeme vidět, že jedna rybička asi doplavala chudák. Je to tetra černá, takže ji budu muset odlovit. A jak jsem říkal, prostě když mě umře ryba, tak ji pošlu tady do toho vedlejšího akvárka, kde je schovaná Pepča. A to uvidíte, co se začne dít. Tak, rybka jde ven. Hráčci mají večeři. Tyjo, to jako mám teda pěkně zaprasený. Bude se čistit. Jo. Je to prostě dravec. Chtěli by všichni, no. Bohužel největší vyhrává. Proto říkám, že prostě radci s rybama by neměli být, protože to je absolutní zabiják. A je to.